No. Kamínek. Je to hráč? Je určitě, já si hned udělám z dvou kamínků nožík, abych se měl případně jak bránit. Tady těch kamenů je teda, ale... Ty jo. Budu dělat ze sebe blbýho. What you doing, asshole? What? Do you need anything? Yes. What do you need? I need a friend. Oh, hi. Here, take this. Oh, you killed this guy? Yeah, he wanted to get killed. He was ill. Really? There's another one. There's another one by the car. So. Nice. Here, take the food over there. Oh, thank you so much. See that as well. Where are you from? I'm from Czech Republic. Oh, Czechia. Okay, hello, man. Hello. I didn't heard where you from. Sorry. I'm from Belgium. Belgium, right. Okay, I got something for you as well. Here, take it. I don't need it, thank you. You want to join or you go alone? It's up to you. I just spawned, so yeah, I'm looking for some fun, you know. Yeah, me too, so let's go to Brena. What's your name? I'm Mike. Yeah. Mike, alright. My name is Pavel. Pavel, šema kolega. Co tam jest? Cože? To nechápu, co říkáš. Já jsem dobře. That's Polish or what is that? Yeah, it's Polish. So, you live in Belgium, but you're Polish guy. No, I'm from Holland. Takže Pašák je Nizozemec, žijící v Belgii, co umí trošku polsky. Přátelé kamarádi, D4295 oficiální server Livonie. První osoba pouze. Wow. A jak si můžete všimnout, tak jsem se tu trošku skamarádoval tady s tím týpečkem, který vypadá, že je docela míru milovnej. Yeah, I've been here, there's nothing there, man. Alright. Takže bych chlapce mohl využít třeba jako lidský štít, když by se něco dělo, že jo? No přátelé kamarádi, já doufám, že se nám tu povede něco zajímavého natočit. Pokud se vám bude pohádka líbit, budu rád, když ji ohodnotíte palcem nahoru, případně okomentujete. No jo, tak jdeme na to. Tohle to si vezmu. Pavel. Yes. Pergot, jsem nemocný, co se mi stalo? Synchronizování chlastání ze studny. Pavel, radši to zombies, man. Jo, já ti pomůžu, neboj. Tak, kde pak, že to jsme? Brena. Z Breny bychom měli normálně na Sobotku směrem. Prostě dolů. Let's go police station, man. Let's go find you a gun. Alright, tak jdeme najít nějakou bambitku. Budík. Já už ti jdu na pomoc. Oh, sorry. No problem, man. Až tohle to udělám 10krát za sebou. Nevím, jak moc to bude no problém. No jo, trošku mrtvol. Jožkou, oko, tady je úplně hromada mrtvol. Hele, kvér, jakoby nic budu dělat. Papírek, no jo. Hergot skameněl asi. Je, aj pryč. Tak jo, tak Michael se vypařil jako pára nad hrncem. Děláme si lano tady ze střev. Opasek, ano. Tak, můžu se odsaď asi vypravit pryč, jelikož a poněvadž asi už nic jiného bych tam nenašel. A co takhle nějaká nemocnice, abych se vyléčil z tady toho moribundusu, což pracovní kalhotky, dobře, v těch vypadám líp. Ten tuk jsem si vzal jenom tak jako, kdyby mě někdo kuchnul, tak ať si myslí, že je třeba zvířecí a sní si ho a on bude lidský. Otvírák. Roky. Paníko, ty jsi měla batoh, tak ukaž, já si ho od tebe vypůjčím. Tak. Něco hezkýho tady, co? O, lopatu, tu vezmu. To je snačka. Řebíci, no dobře. PKčko asi taky, že jo. Sice nemám náboj, ale lepší než nic. Co to je na tom stole? Oh, OK, to si vezmu. Zažumpuju si tady, mohl bych, co? Některé jsem vůbec mokrý, teď jsem... On jste mokrý jenom. Zkusíme svoje štěstíčko. O, naviják s kabelem se tu válí. Teď jsem někdo steky zahodil. Tak nic. Nevadí. Běžíme, pokračujeme dál. Tak tady je další vesnička. Přemýšlím, jestli je tu nemocnice. Asi úplně ne, abych našel něco na ten zatracený kašel. Možná by mi stačilo, abych se usušil u ohně. Ale to udělám, když tak až budu mít co opéct, no. O, tamhle se povaluje něco. To budou zombíci pomlácení. Ježiši. No cože? Zavaž se. To mě zajímalo, jestli tam na něj naběhají i zombíci. Asi jdou za střelbou. Asi jo, hele. Asi jo, tak já tam poběžím taky. Počkej, tady je mrtvolka. Nic zajímavého. Šup. Snad po neskočím přímo před kvér. To je přestřelka. Když by se oba zabili, já jsem si jenom tak jako prošacoval. Kde to bylo? Tamhle se kouří z komína dokonce, aha. Tak to prostě nějak obejdu. Jako správnej obejda. Já bych chtěl tady ty potenciální mrtvolky jako vybrat. Jo, třeba tady, hele. Škrabošku tu úplně jako nepotřebuju. No, on už je vylucený. Aspoň. Další škraboška a další škraboška. No tady je to normálně plný škrabošek. Tady jsou další, no toto. Co to je? Je to možný? What? Těch je tu úplně... Co to je? Je to normální? Se tam jdu podívat, ne? K tomu. Paninka tam agruje, hele. Tamhle je chlapec. Kež mě trapla. Aha, on není sám. Píč, odsaď. Kdyby mě rozstříleli úplně. Jak řeše to. Stejně za mnou běžej. Ne. Pojď utečem. Tečem jim tady přes open. Si určitě nebude chtít jít za mnou, když uvidí, že nikam pořádně neběžím. Ha, zase mě snadno trefí. Já jsem schovaný za balíkem, takže jsem snad bezpečí. Nevidím je. Pojď, běžíme pryč. To se nedá nic dělat, hold. Někdy je lepší prostě utéct. Jako třeba teď. No. 12 škrabošek v bundě, teda schovaných a jedna nasazená na ksichtě. Jsou všechny stejný? Asi jo? No jo, ty to tam kosej, hele, ty se tam šli zastřílet. Na frešáky. Nastavíme tady budík. Co bude za 24 hodin zvonit? No. Snad to někoho vystraší, těžko, ale to byla brutální náhoda. Ty tam tomu dávají, hele. Ta škraboška se dá mimochodem použít jako na zapálení ohně, jo, místo papíru. Taky když tak potom využiju takto. Vyždímej to. Jsem už kouknul vlastně kolik je ráno, no. 7:45. Tak tady už je víc domčeků. Rozpadlejch. A žumpička. No tak to si prolezu a asi si i zarybařím. Ať koukneme na toto. Ty jo, ale nic. Zatraceně. Dlouhý klacek jdeme chytat. Nedá se nic dělat, no. Nůž z kostí udělej, tak. Žížalku. Hop, tam s tím. Teda to byla rychlost. Tak jeden kaprál. Čup, dalšího. No. Tak druhý kaprál. Rovnou to vykuchám. Já už mám žízeň docela. Ale tak to zatím necháme bejt. Zkus to rozložit, no. Tady je někdo. No, easy, it's not necessary. Why? All right. Chill. I'm afraid a little bit right now. So sorry. Are you alone? Yeah. Well, I'm leaving you. Jsem rád, že ho to teda napadlo, mě úplně nezabíjet hned na první dobrou. Tak, musím každopádně zmizet co nejdál to půjde. Jelikož mi bude určitě v patách. Tamhle byla nemocnice. No, to mám smůlu, nevadí. Kaprály budu muset opéct někde v lese, napíchnutý. Ale to nevadí, hlavně je, že žiju. Zatím. Tamhle nějaký větší domček mimochodem. Tady určitě budou kamna, nějaký krb. To vidíš, zapálil to přeci jen. Tak, ještě udělej ten tuk, ať to vypadá, že není lidský. Ale je. Sušeno. Nahřátej sem. Asi pak by mě našel, když bych takhle nekašlal. To si myslím, že ne. Ten kašel už mám chronický bez tak. Docela bych se napil, no, pro jistotu. Tamhle další bunkr. Točný batoh, no ten je hezčí, ten si vezmu, to víš, jo. Hlídkovou bundu, tak tu si vezmu taky. No to je brutální přiblížení. Ale jdu tam, no. Mně se hodí cokoliv. Zombíci tam jsou. To asi nejdu úplně jako první teďkon. Nechceš už se uzdravit. Jo, tyjo. No, tady asi byl někdo, tyjo. No, hele, tady je to úplně jasně potvrzeno. No tohle. Vezmu si aspoň nepoškozenou. Tady je normálně ta, jo. Stojan na čerpání benzínu. Št. Už bys mohl dát pokoj, fakt, že jo, s tím kašlem. Nevím, jak moc pozdě jdu. Jestli ho tu ještě nechytnu náhodou někde. Ale musím to tu prostě projít, no, ať je tu, co je tu prostě, no. Musím to tu proutit. To ráno, vidíš, aspoň si můžu nabrat vodu někde. No. Jo. Aspoň nepoškozený, teda si vím. Ale ten má ty, co potřebuju aspoň. OK, tak už mám aspoň 4 náboje místo jednoho. Tak mizíme, hele, pojď. Nepotřebuji velký batoh, jen si ho nech. Pryč, pryč, pryč. Nůž jo. Chci asi tam tím směrem, což? Jo, poběž, docela uspěch, že jsem zatím přežil teda, skrz tu militárku, ha? Ale nemám úplně jako moc pití ani jako to vybavení, no nemám nic na obranu, mám tohle BKčko, už mudlaný, potřeboval něco jako lepšího. No jo, tak pojď, jdeme dál, sněz si tady aspoň filé z kapra. Uvidíme, kam dojdeme za chvíli. Toxic militárka na tvrdo. Tam určitě nepotřebuju jít. Bych objevil aspoň něčí barílek. Co to je na té silnici? Bordel, vrak nějaký jenom. Jeden z metků. Vy, havěť jedna. Žež nabíto, ty jeden. Poběž někam. Awajs. Já vás vezmu lopatou, vy. Dobytcí. Bych potřeboval vylézt někam. Někam se schovat. Za vás se třeba mě nechají. Jo, hodím ten lidský steak, co? Kanálové. Tak. Už si pro něj běžej. A já musím zdrhnout za ten moment. Což se mi možná ani nepovede. Na něco potřebuji vyskočit, zatraceně. Nebo voda. Co, rybník. Tamhle něco, tam je ta přehrada, tam je voda. Šup, už jsou tu zase. Jau! Tak to alfa asi nebyla. No, já nemám ani vydezinfikovaný hadry, jo, mimochodem. A ještě zaseknutý kver, no tak to je dokonalý. Nechte mě! To je dobytek. No, já se ani netrefím. No to si děláš srandu, on mě sežral. Já věřil, že tam doběhnu, a ještě jsem hápka měl. A měl jsem je zmydlit normálně lopatou asi, no, a riskovat teda, že mě sežerou dřív, ale... no tak přátelé, kamarádi, to byla taková pohádka zakončena netradičním způsobem, ale i tak můžete zahynout v DayZku. Vás roztrhají vlci, zatracení. Jo, mějte se fanfárové, díky moc, čágo, zase někdy příště.